Předloňský podzim patřil Luboš Kubík oporám naší reprezentace při vstupu do kvalifikace o mistrovství Evropy. Loni ale přišlo zranění a z reprezentanta byl rázem hráč třetiligových lázní Bohdaneč. Teprve teďka si začnu tak nějak rozevírat nabídky a budu mluvit s prezidentama, s trenérama klubu, takže až teprve pak se budu rozhodovat. Uzdravení a rozehrání naštěstí neuspěchal a v zimě zvolil proboj o návrat do národního týmu půlroční hostování v Trnovicích. Bývalý hráč Slávie, pak emigrant, poté fotbalista italské Fiorentiny, francouzských Met a německého Norimberku se po dvou letech vrací do první ligy. Luboši, vy jste se po návratu z ciziny soustředil na takové, řekněme, menší kluby, které vyrazily hodně nahoru, Bohdaneč, teď vlastně ligová vesnice Trnovice, proč? Já nevím, to takto vyznělo vyloženě z toho přestupového času, no, nedohodl jsem se Sláví, tak pak přišli Trnovice, byli nejrychlejší a myslím si, že jednání bylo dobrý, tak jsem zakončil tady, no. Jak vás přijali hráči do kolektivu? Tak já myslím dobře, myslím si, že tady je dobrá grupa, že si docela vyhovíme i fotbalově, takže myslím si, že to je dobrý mančaft. Richarde, jakým by měl být přínosem do mužstva Luboš Kubík? Jeho přehled, kopací technika, vůbec ten přístup k fotbalu je u něj obrovský, takže si myslím, že v mnoha směrech. Nazbírá zkušenosti jak v Itálii, ve Francii, Bundesliga. Já si myslím, že není k tomu co dodat. Uvidíte sami, jaký přínos. Já jsem na to těž zvědavý, ale myslím si, že to bude přínos. Máte obavy? No tak trošku nervozita je samozřejmě, no ale myslím si, že v průběhu zápasu, že se ztratí. Obavy byly i z toho, jak bude vypadat drnovický trávník v půli února. Zprávy v týdnu nepřicházely zrovna povzbudivé, ale domácí udělali pro určený jarní start všechno a vyplatilo se. Ke kvalitně připravenému povrchu se přidalo i hezké počasí, a tak drnovičtí mohli v klidu nechat teplé oblečení v sušárně. Před zápasem ještě převzal Radek Drulák, co by vítěz soutěže o hvězdu roku, grilovaného krocana a pečené sele. A šlo se na to. První závar před Mentelovou bránou způsobila nová akvizice z ostravského Baníku Petr Veselý. Pak selhala opavským offsideová taktika. Lasota se sám řítil na Mentela, ale míč mu utekl a Drulák poté mířil jen do hostujícího brankáře. V souboj dvou mužů se změnil zápas v následujících minutách. Za domácí se projevoval Jan Baránek, hosty zastupoval brankář Miroslav Mentel. V prvním případě opavský golman uspěl lépe a ve druhém to dopadlo na chlup stejně. Proto se zapojili i jiní. Tymkova spolupráce s Drulákem ještě nevyšla. Bohatě si to však vynahradilo duo Jukl-Drulák. Parádní kombinace znamenala drnovické vedení a zároveň 17. úspěch nejlepšího ligového střelce v sezóně. Těžko říci, co bylo hezčí, zda Juklův oblouček nebo Druláková střela z první. Na začátku druhé půle byl u všeho důležitého opět Radek Drulák. Farský si v souboji s ním pomohl rukou a byla z toho penalta. Ivo Farský zasáhl Druláka do krku, za což to v zápětí od drnovického kanonýra pěkně schytal. Mnohem více to ale schytal opavský brankář Mentel, kterého zasáhl jeden z dělbuchů vlastních rozčílených fanoušků. Drulák zvolil při pokutovém kopu špatný kout brány, přesto to nakonec dopadlo ve prospěch domácích. 18. ligovou trefu měli nejdříve zmařit podivné pohyby hostujícího golmana a málem se to podařilo. Tvrdou ránu Mentel ale neudržel a Drulák nemohl do prázdné minout. Nejen co by zakončovatel, ale i výborný asistent se projevil Radek Drulák o pár minut později. Kavkovou přihrávku chytře přenechal Lasotovi a vyplatilo se 3-0 pro Petru Drnovice. Mentel zúžil Lasotovi střelecký úhel, zabralo to ale jen na chvíli. Pak přišly alespoň malé chvilky hostů, které ale dali spíše vyniknout domácímu brankáři. Bernády nejprve zlikvidoval Grusmanovu hlavičku a o chvíli později i pokus jablonecké posily opavských Jana Pejši. Chování hostujících příznivců začalo být neúnosné a tak nastoupily pořádkové síly. Všimněte si fanouška s dresem číslo 15, ten bude hrát za chvíli hlavní roli. Ačkoliv nebezpečný roh obsadila policie, za moment přeskočil už avizovaný Fanda Hrazení a zahájil vcelku úspěšnou grotesku. Jeho druhý pokus o zdolání oplocení už ale tolik úspěšný nebyl a pak už to grotesku připomínalo jen velmi vzdáleně. Konec celého incidentu je spíše smutný. Pak se znovu hrál fotbal, i když Radek Drulák to chvilku zkoušel rukama. Michal Beneš to postřehl a odpískal druhou penaltu v zápase. Korekci výsledku zařídil Jiří Bartl. Drnovice porazili zaslouženě Opavu 3-1 a nic se nezměnilo ani po závěrečné střele Luboše Kubíka. Luboše, jaký byl návrat do první ligy? No tak já jsem rád, že byl úspěšný. No. Vyhráli jsme, myslím si, že jsme hráli docela dobře a proto jsem rád. No. Myslím si, že se to vydařilo.
Já se vám přiznám, že Lubošovi jsem nedával nějaké extra úlohy ofenzívne, protože první zápas je vždycky důležitý a treba ho vyhrát. Mal viac obranné úlohy a myslím si, že jich splnil bez zbytku.